Nazdar lidi, vítejte u dalšího videologu s Martinem Barnou. Dnešním tématem bude počítání kalorií není pro mě. Jedna z legendárních hlášek mých sledujících. Dívejte, naprosto souhlasím s tím, že nemusíte si počítat kalorie nebo si je psát. Rozhodně to není jediný způsob, jak můžete zhubnout nebo být spokojený, šťastný, mít super postavu. O tom žádná, ale pojďme dát takovou menší úvahu, jestli nejste proti. Počítali jste si někdy v obchodě u pokladny peníze? Počítáte výdaje a příjmy své domácnosti? Asi jo, že? A stejně tak, když jdete v obchodě a vidíte třeba ty kuřecí prsa, nebo vidíte, řekněme, babovku, tak všechny ty potraviny mají nějakou cenu, že? Kterou tam vidíte napsanou. Stejně tak každá z těch potravin má stejně tak i nějakou cenu v energii, tedy v kaloriích. A tak samo, jako máte rozpočet na ten nákup, tak máte vlastně i rozpočet energetický. A tak, jak jste se naučili nakupovat, tak se můžete naučit i pracovat s tím jídlem a být nezávislý. Takže já neříkám, že si musíte počítat nebo psát kalorie, ale je to perfektní varianta, jak si můžete zlepšit ten váš příjem živin, jak si můžete jít vstříc tomu hubnutí a jak se můžete naučit vlastně hýbat s tou stravou, ale i s tím pohybem tak, abyste dosahovali svých výsledků. Plus, když jich dosahovat nebudete, budete přesně vědět, co dělat. Ve své podstatě se naučíte potom tvořit si jídelníček sami. Nebudete závislí na výživových poradcích. A nebudete potom potřebovat třeba jídelníček. A když už nějaký jídelníček budete mít, třeba nějaký, co jste si koupili kdysi, tak ho budete umět perfektně použít, protože budete vědět, jak s těmi jídly pracovat, jak nahradit to a to jídlo, protože budete rozumět tomu, co jsou bílkoviny, co je vláknina, co jsou to kalorie a tak dále. Takže stejně tak jako jdete na benzínku, přijdete na benzinku a čerpáte litry paliva, že? Tak samo, když sednete ke stolu a jíte, tak čerpáte kalorie. Velmi jednoduché. A dá se s tím velmi dobře pracovat, stejně tak, jako můžete pracovat s tím, kolik vlastně vaše auto žere benzínu, kolik načerpáte a jak často jezdíte. A dají se na to použít i další super analogie, na které bych se zaměřil příště. A co chci lidi říct, počítání kalorií pro vás nemusí být, ale tohle jsou ty základní výhody. Pojďme si ještě ale říct další věc. Uvědomujete si, prosím vás, že i když máte jídelníček, tak musíte počítat a vážit? Nebo já předpokládám, že ne všichni asi, jo? Aspoň mi to tak došlo z toho, když s vámi občas konzultuju věci. Když vám někdo napíše jídelníček, musí tam být konkrétní porce. V případě, že nejsou, tak ten člověk vůbec neví, co dělá, je to totálně na náhodě, tak takový jídelníček bych si ani nekupoval. To myslím smrtelně vážně. A ty porce jsou určené vám na míru. A když tedy máte v jídelníčku 50 gramů řepy, 100 gramů brambor a 250 gramů kuřecích prsou, tak vy prostě musíte sníst 250 gramů kuřecích prsou, 50 gramů řepy a 100 gramů brambor. V případě, že nebudete řešit to, kolik je ta gramáž, tak vám ten jídelníček nemusí vůbec fungovat. Bude to čistě na náhodě. Jinými slovy, vy se prostě nevyhnete tomu, abyste nějakým způsobem pracovali s tou stravou a nevyhnete se stejně ve výsledku vážení potravin či jídel. Protože jinak nebudete vědět, kolik čeho dáváte ani z toho jídelníčku. A vždycky je to na porce, si všimněte. Takže co takhle? Spíše se osvobodit a místo výmluv začít hledat řešení. A když už stejně v uvozovkách musíte nebo potřebujete vážit ty potraviny, pokud chcete konkrétní výsledky, proč se to rovnou nenaučit a nenaučit se větší samostatnosti. Na co vám video bude líbit, můžu to rozebrat i podrobněji určitě. Ale vy se stejně nevyhnete nějakému přemýšlení, stejně se nevyhnete nějakému vážení nebo odhadování porcí, i když budete myslet třeba na nějaké porce. Tohle je jenom prostředek, jak si ty porce zapamatovat u jídel, které jíte, naučit se s nimi pracovat a vědět, jak co vyměnit za něco. To znamená, místo toho, abyste jeli podle papíru a jeli přesně po těch gramech, co vám tam někdo napíše, tak budete přesně vědět, co si můžete dát místo toho. Protože když nebudete mít zrovna v 15:30 chuť na tilápii z rýží, tak si můžete dát klidně hovězí steak se zeleninou. Nebo cokoliv jiného. A vy víte, že vám to bude stejně fungovat, protože chápete tu kalorickou hodnotu těch jídel, že to můžete směnit a chápete další priority. Takže lidi, prosím vás, nebojte se těch kalorií. Jo? Tak jako se nebojíme, já taky nejsem nadšený z toho, že musím občas počítat peníze a řešit rozpočet. Ale prostě nic jiného mi nezbývá. To znamená, že si myslím, že když chceme mít lepší tělo, a to tělo máme jedno, vaše tělo vám zůstane do konce života. A buď můžete žít jako bezdomovci, to znamená v těle, se kterého jste nešťastní, které chátra, a nebo můžete žít ve vile.
jenomže tu vilu si musíte postavit a zasloužit. A tak jako v realitě, abyste měli vilu, tak musíte, řekněme, počítat, alespoň v nějakých částech života, už jenom proto, abyste věděli, jestli na ní máte, nebo si nějak na ní vydělali peníze, že ano, a ty se počítají. To není prostě, že tyjo, já bych chtěl nové auto. A kolik stojí? No prostě peníze. Ne, to se prostě řekne konkrétní částka. Stejně tak vy, když chcete zhubnout, tak potřebujete konkrétní příjem nebo nějaké konkrétní pravidla. No a tímhle způsobem se můžete propracovat tomu nejenom, že budete bydlet ve vile, ale budete vědět, jak si takovou vilu postavit, jak si ji udržet a jak s ní dál pracovat. Myslím si, že to rozhodně stojí za to. Be effective.